Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si ukážeme auto nebo automobilku, kterou jsem, myslím si, ještě netočil. Dokonce mě na to kolega už upozornil, že by možná bylo fajn něco o tomhle, o těchto těch autech natočit. Takže si pojďme ukázat tenhle ten konkrétní kousek a zároveň vám řeknu nějaké zajímavosti o těchto autech a podobně. Ahoj, zdraví vás Matěj Horňák z Výběrových aut. Ti, co mě ještě neznáte, tak zabývám se dovozem a prověřováním ojetých vozidel, jak v České republice, tak v zahraničí. Jak jste v úvodu viděli, dneska si ukážeme Volvo a není to jen tak nějaký Volvo. Je to S60 v sedanu, R-Design, benzín, moc hezký auto. Má na to 6000 km, není tady moc co prověřovat, ale i tak klient chtěl mít raději jistotu a tak mě vyslal do Německa to auto prověřit. Pokud bude v pořádku, tak následně proběhne zaplacení převodem a potom zde pošlu odtahovku pro auto, aby auto stáhla do České republiky. Pojďme si něco říct k tomuhle kousku. Taková zajímavost u S60 je, že tyhle auta se nevyráběly už v naftové verzi, pouze v benzínové. Takže pokud chcete sedana, Volvo S60, pouze benzín. Nafta bohužel už ne. Benzínový 2 litr, 5válce, ne 6válce, ale u Volva klasika 5válce zde už nenajdete u těchto verzí. Je to tak trošku škoda, protože 5válce já osobně mám moc rád a k tomu se ještě dostaneme později, řekneme si nějaké zajímavosti, nějaké věci, rady, tipy a podobně. K tomuhle autu já moc nemám co dodat, řekneme si nějaké základní info, ale spíše bych chtěl říct nějaké informace jak k původním verzím, tak zároveň nějaké rady a tipy, na co si u nich dát pozor a zároveň na co si dát pozor u těchto kousků. Takže jdeme na to. U této verze máme motorizaci 2 litr s jedním turbomíchadlem, to znamená se 184 kW. Řekl bych, že u tohohle auta je takový naprostý ideál. Samozřejmě ještě i silnější verze, ale ta je bohužel ve spojení s plug-in hybridem a neříkám, že bych těm plug-in hybridům nevěřil, ale prostě mám raději čistě tuhletu benzínovou záležitost. Tohle auto si asi pořádně nesvezeme, protože bohužel jsou tady líní mi to auto vyparkovat, ačkoliv u nás věděli, že dneska přijedeme a slibovali, že se pokusí to auto vyparkovat, i tak to neudělali. Všichni čtyři prodejci tady sedí spolu a kecají, dívají se, jak natáčím video. Chtěl jsem ještě ukázat, že mě trošku mrzí, že moc to auto není připraveno ani na prodej. Vidíte, že je trošku špinavý. Neříkám, že to je něco strašného, ale přece jenom prostě pro nějakou tu vizitku tohle bazaru asi bych čekal trošku lepší stav, co se týče čištění, míří tady nějaký a samozřejmě zaprášená středová konzole, jak říkám, čekal bych asi trošku lepší vyčištění, když už si člověk kupuje auto za téměř 1 000 000 Kč, ale jak vidíte, tak interiér vypadá krásně, nezničeně, opravdu odpovídá na ty kilometry. Řekl bych, že i ta výbava je velmi hezká, krásná, prémiový audiosystém a podobně. Na co bych chtěl upozornit, já mám trošku problém, teďka možná zapřísáhli volvisti se mnou úplně nebudou souhlasit, ale já mám tak trošku problém s ovládáním každého Volva. Samozřejmě dneska už to je skoro u každého novějšího auta, nějaký dotykový ovládání a podobně, ale i ty předešlé verze, tlačítka mi přišly dost chaotické a podobně, takže za mě rozhodně ovládání Volva u mě nepatří k těm silným stránkám, ale co se týče designu, vypadá to opravdu velmi hezky. Tak, sedačka spolujezdce, řekl bych, že téměř nepoužívaná, je jediná sedačka, která nese nějaké drobné známky použití, je sedačka u řidiče, vzadu podle mě nikdo nikdy neseděl. Ano, odpovídá to na nájezd 6000 km. Ne vždycky u těch ojetin je to takhle v pohodě. Někdy prostě i v tomhle nájezdu zažívám
nějaký horší stav. Kotouče desky si nejspíš ani nemusíme ukazovat, ty opravdu odpovídají tomu nájezdu. Vzadu pneumatiky z roku 2019, vpředu z roku 2020. Co bych ještě chtěl ale ukázat, co mi trošku vadí na dnešních moderních autech, není to jenom Volvo, ale řekl bych, že téměř každá značka, tak tady ta, jako tady ten dekl, jestli slyšíte ten zvuk, ale prostě tohle je fakt strašný, jako takový jenom plastovej, nebo já si myslím, že to bude nějaký recyklovaný plast nebo něco takového, který vlastně odděluje ten kufr od vany kufru a působí to dost lacině, ne úplně hezky. I ty sváry, jak vidíte, nepůsobí nějak extrémně krásně udělaný. Když si budeme povídat, moderní Volva už nejsou švédská, ale jsou už pod čínskou firmou, takže mohlo tam zde přijít nějakým šetřením a podobně. Další zajímavostí je, a teďka doufám, že to nespletu, verze kombi, ta se vyrábí, mám pocit, v Americe a sedan, ten se vyrábí u nás, něco takového snad, já jsem měl pocit, že jsem se někdy kdysi dočetl, ale už je to dávněji, takže klidně mě opravte a určitě bych rád slyšel váš názor na Volva, co se týče původních verzí, co se týče dnešních verzí, jestli jste někdy vlastnili Volva a jaký zkušenosti s těma automa máte. Karoserie samozřejmě bez lakování, ještě záměrně dávám detail na litá kola, protože jsou krásná, neodrbaná. Ano, lidé i v těchto kilometrech dokážou ta litá kola zničit. Opravdu auto moc hezké. Lak velmi pěkný a napadla mě ještě taková jedna věc, protože v poslední době dělám celkem poměrně často Volva, tak jsem rád, že jsem se konečně dostal k natáčení nějakého kousku, i když dělám poměrně častěji spíš ty starší kousky, jako i XC70 a podobně. Tahle barva je moc hezká a řekl bych, že co se týče kvality laku, tak je i velmi kvalitní. Ale s lakem v posledních měsících mám zkušenosti takový u posledních 8-9 kousků. Dělal jsem v Praze převážně černé barvy a u černé barvy musím uznat, že ten lak je velice nekvalitní. Nezažil jsem vlastně kousek, který by nebyl nějakým způsobem doškrábaný a já bych řekl, že ten lak je tak měkký, že pouze myčka ten lak dokáže extrémně poškrábat, takže určitě pokud se ten novější Volvo je potřeba a v černé barvě je potřeba mu odpustit nějaký škrábance nebo následně si ten lak nechat alespoň základně rozleštit. Další můj oblíbený ukazatel S60, místa na nohy velmi málo. Vidíte, tam tady sotva tu jednu nohu, nechce tam secpat celý. Trošku jsem tady zašpinil. Opravdu velmi málo místa na zadní nohy, když si dám sedačku vepředu tak, abych seděl pohodlně. Tak za sebe si samozřejmě už nesednu. Zvažujte, pokud máte vyšší děti, tak rozhodně bych S60 nedoporučoval. Řekl bych, že se jedná takovou spíš klasiku u těch prémiovek, nic neobvyklého, co vídám poměrně často, tak jsme si ukazovali například tu A6. Že jsem šel schválně ven, natočit vám nějaký starší Volvo, abyste věděli, o čem mluvím. Tady máme V70, poměrně často dělám v posledních dnech oblíbenou XC70, auta z roku 2015, kdy jejich cena je okolo 500 000. Ano, dneska v době, kdy jsou opravdu velmi drahá auta, tak i starý Volvo XC70 si stále drží hodnotu, vůbec se nedivím, protože je to opravdu velmi zajímavý auto. Tak a tady ještě XC70, o které jsem mluvil a teďka s váma skočím do auta, řeknu vám k tomu nějaký informace, za mě hlavně důležitý srovnání a podobně. Takže jste to viděli, já bych si moc přál, aby nějaká například XC70 v České republice přišla a já jsem ji pro vás mohl natočit, protože jsou to velmi zajímavá auta, já je mám moc rád. Ale jak jsem vám říkal už nejednou ve videích, je velmi těžký pro mě natáčet pro vás videa v České republice, protože prodejci s tím úplně nesouhlasí, což samozřejmě já to naprosto respektuju, není to nic příjemného. Na druhou stranu, když to auto je úplně v pořádku, tak si myslím, že by s tím úplně takový problém by neměl. Tak, ještě když si srovnáme XC70 s třeba, nebo to úplně nechci srovnávat, samozřejmě jsou to úplně jiný auta, ale když si srovnám prostě starší typ Volva s novější platformou, tak starší auta, typický pro starší auta, jsou pětiválce. Hlavně naftový,
Za mě velmi spolehlivý motorizace, sám jsem vlastnil S80 a s 2,4 pětiválcem a byl jsem s ní neskutečně spokojen, najezdil jsem s ním spoustu kilometrů a to auto mě nikdy nesklamalo. Na druhou stranu mají takový typický prostě vlastnosti ty auta, dost tam teče olej, ventilový víka, podobně, ale motory jsou opravdu velmi spolehlivé, trošku hlučnější, trošku těžkopádné, ale na druhou stranu ty starší Volvo jsou zajímavé v tom, že to jsou takový tanky, takový lodě, příjemný, pohodlný, hodně mi připomínají jízdou Mercedes, jsou to fakt příjemná auta. Kdežto ty novější auta, tak ty mají čtyřválce a u těch aut zase je zábavnější jízda, ale už se vytratila taková ta bezpečnost, taková ta, jak bych to řekl, samozřejmě bezpečnost tam je taky, Volvo vždycky na to hrálo, ale prostě taková ta váha těžká toho auta, takový ten pocit toho bezpečí v tom autě už nemáte prostě, ale zase bych řekl, že se to auto malinko přizpůsobilo právě k takovým těm typickým evropským značkám a to auto opravdu není špatný, to novější, ale působí na mě lépe ty starší kousky a rozhodně, co se týče pohodlí a tady těch věcí, tak ty starší kousky jsou lepší. Na druhou stranu, ty technologie, které jsou už použité u těch novějších aut, tak ty se samozřejmě zase nedají srovnat s těma staršíma kouskama. Takže rozhodně Volvo nezatracuje, jsou to výborná auta, řekl bych, že pro dost specifický okruh lidí, ale na druhou stranu jsou velmi spolehlivá, jsou krásná opravdu, jsou pohodlná, luxusní a já je rád prověřuju. Jedu na další auto, doufám, že tam vám budu moct ukázat víc praktických informací než jenom těch teoretických a rozhodně si myslím, že se ještě dneska máte na co těšit. Teda doufám, že se dneska ještě něco povede hlavně natočit. Mazdu 6, kterou jsem měl po cestě domů, tak vedoucí prodeje toho autobazaru se rozhodl, že Mazdu neprodá na export. A tak už mě teďka čeká poslední zastávka, kde nakládám, jak jsem slíbil, Seat Cupra Formentor. Určitě mi zase někdo bude chytat, že říkám Seat, ale prostě pro mě Seat to je. Auto je naložený a jak jsem slíbil, dneska to už sice asi nestihnu, protože přijedu hodně pozdě, ale jak jsem slíbil, tak určitě bych chtěl zítra ráno, než pojedu na prověrku do českého autobazaru a potom na Moravu na prověrky, tak bych chtěl natočit aspoň krátký videjko, jak se mi s tím autem jezdí. Ten zadek, to je nádhera prostě. Fakt na to bych se chtěl dívat pořád. Úžasný auto, zavřem okýnka a frčíme do České republiky. Tak. Formentor je v Praze, já už taky, vyspal jsem se krásných 5-6 hodin, což je taková klasika u mě přes týden a spíš takový luxus. Tady máme auto a pojďme si ho ukázat. Sám se na něho moc těším, párkrát jsem sice to auto už řídil, ale nikdy jsem neměl prostor se nad tím trošku pozastavit, něco vám říct a podobně. Je to verze VZ5, to znamená 2,5 litr TSIčko, téměř 300 kW a výkon téměř 500 Nm, což bych řekl, že na koncernový benzín není vůbec špatný. Pojďme si to auto ukázat, nějaký detaily, které samozřejmě u mě velice rozhodují, já jsem prostě detailista a pak se s autem půjdem svíst. Pojďme se trošku rozplývat nad designem, který odvedli v Seatu. Líbí se mi, jakým způsobem se Cupra oddělila od Seatu, už tím znakem. Typický jsou světlomety, ostré linie, Seat v tomhle opravdu perfektně vyniká. Musím říct, že už ty světlomety do detailu jsou velice hezky udělané. V čem třeba Formentor VZ5 se odděluje od klasického 2 litra, je tohleto lízátko karbonový a další karbonové prvky. Mně se velice líbí kombinace černé a bronzové. Opravdu tomu autu to velice sluší. Vzhledem k tomu, že auto má najeto 4000 km, tak zde není moc ani důvod řešit nějaký technický stav, nějaké lakování a podobně. Samozřejmě asi víte, jak mě znáte, že vozím výběrová auta, že bych nikdy nepřivezl nic špatného pro klienta, nebo aspoň ne vědomě. A tohle auto to samozřejmě potvrzuje, jedná se o zánovní kousek. Já nevím, jestli se mi to auto ale líbí víc ze předu nebo ze zadu. Jo, prostě ty výfuky jsou prostě neskutečný.
Já jsem to kdysi poprvé viděl, jestli si pamatujete, nějaký Lexus to měl, přišel s tím poprvé. Tomuhle autu prostě to náramně sluší. Bronzový koncovky výfuku, zase si vyhráli trošku z detaily. Karbonový, to lízátko zase vzadu pod tím nárazníkem. Prostě opravdu to auto je do detailu nádherný. Taková specialitka u těch moderních aut, která mě malinko vytáčí, abych se přiznal, tak je, že vypnutí start-stopu už dneska máte na 3 kliky. Žádný, že si zmáčknete tlačítko, ale prostě musíte se takovýmhle způsobem k tomu proklikat. Samozřejmě, když vlezete do auta, tak není to úplně asi příjemný, že po každý to takhle musíte vypínat. Tak a teď už za mě ta nejdůležitější část, a to je projížďka. Zajímá mě, jak to auto jede, ale pozor, vzhledem k tomu, že auto má na to pouze 4000 km, tak samozřejmě auto nebudeme využívat v nějakých extrémních rychlostech, otáčkách a podobně, protože samozřejmě motor je ještě stále v záběhu, ale i tak mě zajímá, jak se s tímhletím autem pojede. Jezdil jsem se Seatem Leon, ten mě na podvozku moc bavil, ale ty ostatní věci dookola už tak pro mě úplně ideální nebyly. To znamená, co mě na tom autě nejvíc vadilo, bylo, že špatně odlučněný od podvozku. Za mě takový jako dost levně udělaný auto, dost mi to připomínalo nějaký Dacia před 4-5 lety, ale tohleto auto už po prvních kilometrech působí trošku samozřejmě luxusněji, na druhou stranu stále tady jde cítit, že je to auto, který je vyrobený v téhletý době, protože šetří se i u těchto aut a bohužel už to asi lepší nebude. Co bych ještě chtěl určitě zmínit je, že já měřím 2 metry a samozřejmě jsem jako trošku celkově větší člověk a ty sedačky s tím bočním vedením, ačkoliv jsou krásné a věřím, že pro menší lidi naprostej ideál, tak pro mě jsou už dole opravdu hodně úzké a vím, že ze zkušeností, když auta mají takhle velké boční vedení a jsou na spodku úzké, dělají mi na dlouhých cestách poměrně velké problémy, takže ti, kteří z vás máte, jste větší, tak určitě dost uvažujte nad tím, jestli si vůbec takovýhle auto pořídit. Co určitě bych chtěl zmínit, už jsem to jednou řekl a řeknu to znova. Za mě je tohle nejhezčí crossover zatím ze všech, které, nebo z celého trhu, protože opravdu tohle auto mně se osobně moc líbí. Ačkoliv já prostě SUVčkám, crossoverům a těmhle těm věcem moc nerozumím nebo nechci rozumět, protože za mě to jsou téměř zbytečná auta, řekl bych, že to spíše modní záležitost, než úplně nějak funkčně ideální. Věřím, že spoustě ženám i mužům se to může líbit právě z toho důvodu, že sedíte trošku výš, ale mě to osobně prostě nedává smysl. Pokud chci SUVčko nebo nějakého prostě Jeepa, něco takového, tak si ho koupím se 4-kolkou, protože bydlím třeba na nějakém nedostupném místě, ale jinak prostě pro mě tohle nedává smysl. Tím samozřejmě nemyslím, jako nechci tím říct, že lidi, kteří si to koupí, takže jsou špatní, nebo něco takového, to určitě ne, ale je to prostě takový můj názor a já prostě těm autům prostě nějak moc, nějak se mi to auto prostě nelíbí. Nevidím v tom žádný nějaký význam. Pokud samozřejmě ten člověk to využije, tak proč ne, ale pokud ne, tak je to za mě naprosto zbytečný. Prvních pár kilometrů si dáme samozřejmě takovou zahřívačku, jak jste u mě zvyklí, a pak se trošičku s autem svezem, ale samozřejmě zase v rámci nějakých možností, přece jen potřebuji trošku vyjet ven z města, abych se mohl trošku svíst. Dneska to je v takovém trošku rychlejším, na takové rychlejší fázi, protože já dneska potřebuji ještě jet na prověrku, mám jednu prověrku v Praze a pak jedu na Moravu na další prověrku, takže proto potřebuji, aby to bylo trošku rychlejší, nemám čas, i proto jsem vstával dneska brzo, abych vám aspoň nějaký základní střehy k tomu autu mohl natočit. Co budeme dál u toho auta dělat, tak rozhodně dovozová evidenčka se musí udělat a následně budeme auto přihlašovat na klienta. Samozřejmě děláme, když klienti chtějí, tak není problém udělat full service, kdy prostě auto dovezem, uděláme dovozovou technickou nebo evidenčku a následně to auto přihlašujeme na klienta. Samozřejmě stává se občas, že klienti jsou ze Slovenska nebo z nějaké části republiky, třeba jako Morava a podobně. Není problém, samozřejmě vozíme ty auta lidem i na Moravu, na Slovensko, všude, kde klienti samozřejmě chtějí.
Co bych chtěl ještě zmínit, než se dostaneme na nějakou dálnici, tak že se mi hrozně líbí v posledních letech práce Seatu. Líbí se mi vznik konceptu Cupra, protože myslím si, že je to věc, která na trhu není a tak trošku mi přijde, že zrovna třeba Volkswagenu, který mám moc rád, tak že dost ujel vlak. Opravdu čekal bych, že s něčím podobným třeba přijde Volkswagen, přišel s tím Seat, auta jsou nádherná, tak jako vždycky, prostě Seaty designově byly moc hezká auta, když tomu přidáme techniku Volkswagenu, tak naprostý ideál, ale trošku právě mi přijde, že Volkswagenu ujíždí vlak a poslední kousky, které vidím, které vyjedou, nebo které vyjdou vůbec, tak já jim prostě nemůžu přijít na chuť. Poslední Golf za mě vůbec hezký auto, úplně o ničem prostě, možná, že ve verzi GTI něco takového, tak asi fajn, ale prostě jinak mi to nedává nějak smysl. Ale takový třeba Seat Leon, ten mě se líbí už v základní verzi, takže nevím, no, jak tomu nerozumím. Dostáváme se už na dálnici, tak jsem trošku zvědav, jaký to bude. V tom sportovnějším režimu si výfuk krásně plivne, což nevím, asi to neslyšíte úplně na videu, ale já to slyším dostatečně a je to příjemný. Z 0 na 100. Myslím si, že něco kolem 5 vteřin, což mě přijde jako zase na Formentor, na SUVčko, crossover, abych to řekl správně. Velmi zajímavý výsledek. Opravdu na to, že to auto je vyšší, těžší a podobně, tak tohle je za mě výborný parametr. Jedu 130, 140, takový ten klasický dálniční provoz a auto je krásně odhlučněné. Řekl bych, že na ty levnější koncerny až jako opravdu výborně odhlučněné, myslím levnější koncerny, myslím Seat a tyhle značky, nemyslím třeba Audi. Audi je celkově mnohem lépe odhlučněná, než právě třeba Volkswagen. Teď si mi samozřejmě bude se každý chytat, že co třeba takový Phaeton a podobně, jasně, ale bavíme se o klasických autech a já stále beru, že ten Formentor je, co se týče velikosti, co se týče tady těch věcí, tak je to stále nějaký prostě karok, něco takového. Není to auto, který by bylo nějak extrémně prémiový, jako třeba, já nevím, nějaká Q8 nebo něco takového. Takže proto já to srovnávám k těm, i když cenově levnější není, tak k těm levnějším autům. Jako jede, ale fakt jede. Moc příjemný. Musíme brzdit jeden kolona. Jako paráda. Fakt, když za to vezmete, tak jede. Je to moc příjemný. A hlavně co, tak to auto dokáže vykouzlit úsměv na tváři. Což ne každé auto u mě dokáže. Opravdu. Ti, co mě znáte, tak víte, že jsem u některých aut dost kritický a nebojím se to říct, protože si to můžu dovolit říct, protože nikdo mi neplatí, že dělám tyhle ty recenze, dělám to čistě jenom prostě kvůli sobě a kvůli tomu, abych vám třeba přiblížil nějaký auta a když nějaký auto za mě prostě není úplně ideální, tak to rád řeknu. Ale tohle auto fakt špatný není. Když bych byl jako fakt nucený si koupit crossover, tak hned bych šáhl po tomhle autě. Ve 2 litru, nevím, tam si myslím, že samozřejmě ten 2 litr výkon má krásný, předvádí to hezky třeba i v Superbu a tady v těch autech, ale já myslím, že po tom, co se svezete s tou 2,5, tak u toho 2 litru vám prostě něco bude chybět. Takže zúžení máme za sebou, nebo aspoň jedem zrovna kolem něho, nevím, co se tady odehrálo. A jedem dál. Výfuk si krásně plivne. Něco třeba, jak jste zvyklí, jestli jste někdy viděli R-kovýho Golfa, tak něco takového podobného já tady u toho auta cítím. Slyším krásně turbo dmíchadlo, jak tlačí. Jasně, netrhávám to vlasy, ne? Ale je to takový to příjemný zrychlení. A já si myslím, že právě u toho 2 litru byste tohle nezažili. Úžasný, úžasný. Jo, já jsem dneska šel natáčet tohle auto a těšil jsem se na ten design, jak to auto vypadá. A rozhodně jsem si nemyslel, že se budu usmívat i za jízdy. To jsem fakt netušil, protože
já jsem fakt proti těm autům a mě tohle auto prostě baví. A to jedu po dálnici, teď si vemte, že bych to vzal někde na okresky, kde opravdu, když tu zatáčku vezmu nějakou trošku ostřeji, tak to auto úžasně sedí, že věřím tomu, že na těch okreskách se to auto bude cítit jako doma. Možná, co bych zmínil, co mi tady malinko chybí, tak je pořádný zvuk. Já bych od toho pětivalce prostě čekal trošku víc. Opravdu, ten zvuk tady není a čekal bych víc, jako já nepoznám téměř rozdíl oproti čtyřválce a myslím si, že s tímhletím motorem se dá udělat spoustu věcí, už aspoň z těch výfuků, kdyby to šlo prostě pořádně, hlavně v tom režimu S nebo Formentor, nebo jak se tomu přesně říká, tak bych čekal prostě trošku víc. Takže za mě další taková výtka trošku vzhledem k tomu, že to auto vypadá úžasně, tak já bych aspoň chtěl, aby tak trošku drsně i šlo slyšet. Já jsem se rozhodl, že jelikož mám prověrku v Praze a vracím se už zpátky do Prahy a mám to tady kousíček, tak že půjdu na prověrku s tímhletím autem rovnou a potom si pouze půjdu vyměnit auto a pojedu na tu Moravu. A jelikož Hever nepotřebuju, protože v tom autobazaru vím, že stabilně Hever funkční mají, takže tam mě pustí. Jinak si samozřejmě na každou prověrku vozím svůj Hevírek, jak si pamatujete, vždycky válím se pod autem, protože chci vidět, v jakém reálně stavu to auto je. Takže jedu na prověrku a já bych vám chtěl moc poděkovat. Jestli jste se dokoukali až sem, doufám, že se vám aspoň trošku přiblížil tohleto auto. Jasně, nebo tady tolik technických dat a podobně, já ty technické data úplně nejsem. Mě spíš zajímá, v jakém stavu a jaký to auto reálně je. A za mě tenhle ten crossover se fakt povedl. Takže moc vám děkuju za to, že mě sledujete. Pokud vás můžu poprosit, budu moc rád za lajky, za sdílení, za všechny tyhle ty věci. Mě to moc pomůže už kvůli ty tvorbě pro vás. A hlavně co, chci vás poprosit, abyste si dávali pozor na to, co kupujete. Tohleto auto vyšlo, je zánovní, takže zde těch rizik je opravdu málo, ale ne každý si takovýhle auta může dovolit. Já to naprosto chápu a proto prosím, dávejte si fakt pozor na to, co kupujete, protože špatný nákup vás může stát spoustu peněz a hlavně zkažené nálady, probdělí oci a podobně, takže opravdu dávejte pozor na to, co kupujete, protože tím, že auta nejsou, tak je plný trh právě takových nástrah a podobně a rozhodně nezapomínejte, že život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.